Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Trime podcastu, tentokrát na téma Omega 3 s Jakubem Přibylem. Ahoj Jakube. Čau Michale. První otázka na začátek. DHA, EPA, ALA a tak dál, který se řadí do těch, jsou to podskupiny Omega 3. Jak se v tom má normální člověk vyznat? No těžko, setkáváme se s tím často, že když už se někdo zorientuje v tom, že to jsou teda jako Omega 3, Omega 6, Omega 9, tak pak ho ještě často zmate to, že tam jsou právě ty EPA, DHA a teď mu to nesedí do toho celkovýho vlastně obsahu a říká, no tak tady píšete, že to má 1000 mg omega 3, ale když sečtu EPA a DHA, tak to nesedí. Jo, tak je jich mnohem víc, ale nebudeme se tím dneska zabývat jako takhle, jako profesorsky, jenom se prostě budeme bavit o těchhlech polynéových mastných kyselinách typu omega 3 a v kontextu vlastně k omega 6, omega 9, co to dělá v organismu, jak se na to dívat vlastně v jídelníčku a z hlediska jako dietetiky, ale nemusíme úplně dneska vysvětlovat, jako že to jsou karboxylové kyseliny a kolik to má uhlíku a dvojných vazeb a podobně. Vědce, který to zajímá, tak si to dokážou sami dohledat. Přesně tak. Jaký ten poměr omega 3-6, který jsi zmínil, vlastně na jakém principu to funguje? No, v podstatě dneska se budeme bavit hlavně o tom, proč to tak je, proč to je tak kontroverzní téma. Některé věci se utrhly z řetězů a budou ti říkat, že se máš prolívat olejem od rána do večera, protože prostě to má ty účinky. Ano, ono, ty omega-3 mastné kyseliny skutečně vlastně mají ty farmakologické účinky, ten efekt tam je, ale potom se bavíme o tom, že v podstatě máš lék. Takže pokud bys chtěl nahrazovat lék, tak omega-3, pardon, ne nahrazovat, ale prostě má to podobné vlastně vlastnosti, ale musíš to pořád vnímat tak, že už to je nějaký extrém a že přirozený to není, že tam je prostě nějaká přirozená saturace fyziologická buněčných membrán a podobně u buněk obecně a právě to nám udává vlastně jako ten poměr omega-3, omega-6 a celková saturace organismu těmahle mastnýma kyselinama. Zůstal bych teda u té stravy. Jaký je ten správný poměr? 1:1, 1:2? Ty názory se liší, asi nejsou jednoznačný. Jo, historicky se to tak uvádí, že, a je to logický, protože když se vrátíme opravdu do toho, jak funguje ta planeta, podíváme se na to, jak ta příroda vymyslela prostě pastvy, bíložravce, predátory, člověka, tak vlastně ty, kdyby jsi jako do toho nevstoupil s tou industrializací potravin, tak by ten poměr zůstal pravděpodobně jako zachovaný nebo by úplně nezdivočil, protože my máme klienty, kde vidíš, že mají ten poměr třeba 50:1, jako to je změřená hodnota, to je extrém, jo, zdravím tím svoje vietnamské kamarády. Jo, to je to, že prostě mají, převezou si nějaký dietní stereotyp, připravují hodně vlastně těch jídel na sojovým oleji, slunečnicovým oleji, rýžovým oleji, jsou všechno zdroje omega 6, mastných kyselin a vlastně ten poměr jim tam takhle jako potom je takhle zásadně disbalanční. Ale to, co to narušuje a u běžné populace vidíme ty hodnoty jako třeba 20:1, v lepším případě 15:1, to už jsou lidi, co se o sebe třeba nějak starají. A pořád je to takhle špatný. Jo, to jsem vlastně měl třeba dřív, já když už jsem jako začal nad tím jídlem nějak přemýšlet, tak jsem asi 18:1. To je takový, když uděláš tu úpravu, že začneš jako jíst ovoce, zeleninu, teď jako celozrnné výrobky, že jo, teď to uděláš tak jako pestrý a vypadne ti z toho tahle ta směska. A pořád tam těch omega 6 budeš mít jako nadbytek. No a co je ten správný poměr? 1:1, 1:2? Jo, udává se 1:1, 1:2, pak samozřejmě to není celoroční, jsou tam nějaký sezónní výkyvy, ale tohle by byl takový jako ideál, ale úplně v pohodě je to jako do 3:1, 4:1. Tam to asi nikdo kritizovat nebude, protože to může být způsobený třeba tím, že nevím, když máš 100 kilo, bude mnohem obtížnější jako 100-kilový atlet dosáhnout toho poměru 2:1, protože už by to byla jako fakt extrémní dieta a když tam chceš zachovat, jako říkám, přílohy škrobový, jako já nevím, pohanka, rýže, všude jsou omega 6 a ty když prostě sníš nějaký objem potravy, tak samozřejmě přijímáš i ty omega 6 a to jsou jako super zdraví racionální potraviny. Nebavíme se tady o nějakých přesmažených olejích a průmyslově zprocesovaných potravinách. Jen taková zajímavost, dá se to vlastně i otočit třeba u eskimáku, to asi ne, v těch rybách to bude tak 1:1. No a to je i nežádoucí, jako no. Jo, jo,
ale vlastně u nás v populaci, dejme tomu, do 1:4 řekne, že za tebe ten člověk je úplně, úplně jo, jako OK. Takhle, budou skupiny lidí, kde bych ten poměr jako viděl, chtěl vidět lepší, a zase prostě, když jsi žena, máš 50 kilo, máš úplně jiný kalorický příjem, tak bych jako řekl, že to jde zvládnout líp. Mm-hmm. Že jsou tam, a pak samozřejmě jde o to, že čím starší člověk, tak tím zase se ty požadavky budou měnit na tu kvalitu. Jo, takže něco jiného je u dětí, u kojence nebudeš prostě chtít, aby ten příjem omega-3 masné kyseliny přesahoval nějakou zdravou míru. Což se taky děje, že jako spousta matek se vyplaší, chtějí udělat pro svý dítě to nejlepší, že je to samozřejmě spojovaný se správným vývojem mozku, zrakového aparátu nebo respektive sítnice oka, kognitivních schopností, takže ty nechceš prostě, aby to dítě mělo nějaký jako řečový dysfunkce, pomalejší myšlení, horší intelekt, tak prostě řekneš si, jo, tohle je důležitá složka, tak to budem suplementovat, no a stane se, že jim to trošku ulítne a dávají jim prostě 2 gramy denně a to už jako není úplně rozumný chování. Mm-hmm. Tak za tebe ten největší problém vlastně vyřešit takový to, co je 5:1 a vejš, čili dostat se z těch kritických čísel, což teda dle statistik jako nás bude většina jako Čechů. Jo. Musíš se na to soustředit, abys ten poměr měl jako dobrý. A potom, jestli už jsem 4:1 nebo 2:1, to už není tak zásadní. Ne, tam se to bude fakt, může se to měnit i sezóně. Prostě jednou ten jídelníček bude sezóna vlašských ořechů, jak se ti to trošku zvedne příjem omega 6, no. Mm-hmm. Je problém vlastně malej příjem omega-3 nebo naopak ta nadmíra těch omega-6 dneska? Ne, určitě zásadní problém je vlastně ten nedostatek omega-3. Mm-hmm. A můžeme se pak bavit proč a co k tomu vedlo, ale samozřejmě mám případy, kde ty lidi opravdu suplementují rybí olej a podobně a berou si toho jako třeba 10 gramů denně a to už je chování opravdu, který by mělo spadat do nějaký klinický dietologie a ten člověk by přesně měl vědět, co tím jako dělá a není to bez rizika. Jo, ještě mě napadá k tomu, jestli je teda nadmíra omega 6 nebo ne, tak vlastně asi bude nadmíra u těch, kteří konzumují ty různý oleje, které jsou dominantní na ty omega 6, kde třeba nějaký olej mají tuším 70:1. Jo, tam jde o to složení mastných kyselin a pokud ty prostě vylisuješ olejnatý semena, tak tam těch omega 6 je hodně a jsou výjimky, jako je řepkový olej, olivový olej, konopný olej, čia, lněný semínka, kde prostě ty poměry jsou dobrý a dokonce tam třeba převažuje i ta omega 3 masná kyselina. Ale jako drtivá většina olejů a ty, který se používají hlavně v těch zprocesovaných výrobcích, já nevím, prostě sušenky, nějaký zpracovaný potraviny, který ty používáš potom, tak tam samozřejmě se používají hlavně ty omega 6 dominantní oleje. Myslím si, že zrovna sušenkáři nás asi moc nebudou poslouchat. Na to, aby ses nedivil. Základ cyklistického výletu je Tatranka a jabko. Tak když to je jednou za víkend, tak to se nějak asi zvládne. No a vlastně pořád mě teda šrotuje v hlavě ta otázka, protože třeba v ořeších mám dominantní omega 6 a vlastně mám tam se spousta prospěšných jiných látek, takže vlastně tam bys vůbec nehledal ten problém, kromě samozřejmě těch průmyslově zpracovaných potravin, když bych vyškrtnul, já nevím, rohlíkáře, jak my to nazýváme pracovně, tak vlastně by si šel jenom do zvyšování omega 3, ale nesnižoval by si příjem těch šestek. No, takhle bych to asi neformuloval, protože fakt je dobrý porozumět tomu, kde jsou ty nejbohatší zdroje omega 6 a těm bych se jako buď striktně vyhýbal, anebo bych to jako zásadním způsobem nějak v tom jídelníčku omezil, monitoroval, protože ty si řekneš, já nevím, že ti chutnají pistácie, nebo že nevím, teď mě nenapadá ořech, který by byl třeba arašíd, když ti chutneš, to je fajn, ale to je prostě jako extrémně bohatý zdroj na ty omega 6. A další dvě naštěstí nechutnají, ale pojďme teda, který jsou ty zdroje omega 6? No, jednodušší fakt bude říct ty schválený ořechy, kde prostě nejsou omega 6, protože těch je míň, takže vlastně jediný absolutně vyhovující ořechy z tohohle toho pohledu jsou makadamový, ta jsou dominantně omega 9, takže něco jako olivový olej. Mm-hmm. A už jsme to říkali v nějakém dalším předchozím podcastu, že pak velice dobře vycházejí ještě jako kešu ořechy, lískový ořechy a
Dá se pracovat i s mandlema a občas s tím moravským zlatem Valašské ořechy. Tam je poměr, tuším, 4:1, omega 6, omega 3, ale pořád ta absolutní hodnota omega 6 je hodně vysoká, takže ty si jakoby zvedáš vlastně právě příjem těch omega 6 a to, že tam trošku je omega 3, už tě jako nezachrání. Jo, jo. V kterých dalších potravinách je hodně těch šestek? Možná pojďme úplně jako od základů, proč se nám to sem dostalo a tak, jak nad tím přemýšlím, protože když teda opustíme... Právě, protože vlastně jo. Dřív jako žádný lososy tady nebyly. Byly, ale jasně, ale neměli jsme to denně na talíři. Tak. A vlastně já nad tím začal přemýšlet právě z toho důvodu, že jsem to tak nějak jako pro sebe vyřešil, teď jsem udělal nějakou skladbu jídelníčku a chytřejší klienti začali ptát, no to není možný, tak jak to, že tady, jak to, že jsme přežili a jak to dělali ty naši předci. Tak když se podíváš jako pár dekád zpátky, tak oni používali rybí olej, ale když se podíváš ještě dál, tak tam žádný suplementy nebyly a fungovalo to. No jo, ale taky nebyl ten potravinářský průmysl. Neprodělali jsme tu industrializaci potravin. A v podstatě ty, když se podíváš na u nás, v našich podmínkách, na přirozený zdroj omega-3, mastných kyselin, tak to vlastně začíná už na pastvě. To znamená, ty pokud budeš mít vlastně skot, který je intenzivně je chovaný jakoby v pastevním intenzivním chovu, to znamená po dvou dnech střídáš tu pastvu a je vlastně celoročně na nějaký polikulturní pastvě trvalý, to znamená je tam rozmanitý přísun vlastně těch trav a jetele a tak dále, vojtěžky a měníš jim to, tak on má neustále přísun vlastně čerství pastvy. A ta je zdrojem právě těch omega-3 a tam ten poměr je vyvážený. Takže kdyby se zdíval do historie, tak tam ten poměr byl 1:1, 1:2, protože žádný jiný zdroj... Fakt, z hovězího masa. No jasně, ze všeho. Divočina, hovězí, vejce, všechno tohle to takhle fungovalo. V momentě, kdy ty začneš ty zvířata dokrmovat těma omega-6, zjednodušeně pastva nebo tráva omega-3, zjednodušeně zrniny omega-6, a ty vysokoenergetický krmiva a intenzifikační chovy vlastně ustájený, tak používají tyhle ty krmiva. Jo, a tam právě dochází k narušení toho poměru a když se analyzuje vlastně složení toho masa, tak tam jsou ty poměry 1:10 až 1:20. U nás to je ještě docela dobrý, protože pořád se používá senáž, siláž, takže když pominu to, že se tam dávají nějaký aditiva, a další věci, tak to není až tak hrozný. Ten poměr, ale pořád jako 1:10. Takže ty už vlastně si přišel o jeden z těch zásadních dietárních zdrojů omega-3, protože tohle maso nepotkáš. Já vím, kde ho koupím, já vím, kdo ho dělá, ale je to jako, seš v podstatě sice jako spotřebitel, ale lovec, protože si proto musíš poměrně složitě jako někam jezdit a v běžný malobchodní síti na to nenarazíš. To samý vejce, takže prostě pokud ta slepice je krmená jako nějakým zobem, tak zase je to nějak nadizajnovaný krmivo a když se podíváš, tak obsahuje soju, řepku, slunečnici. To jsou i vlastně z volného chovu, jakoby farmářský, který běhají venku, můžu. Ale ještě plus, jako, nebo těch je většina, je fakt těžký najít ty, který nemají tohle nadefinovaný krmivo. Je to problém, protože ty pokud nevíš, jak ta slepice žila, čím byla krmená, tak zase nemůžeš tohleto považovat jako za zdroj omega-3 a dřív to tak bylo. Jako z čeho mají ty omega-3? Zase tráva, hmyz. Pokud je to jako slepice ve velném chovu, tak ona musí být dokrmená, jako nezvládne to jenom z trávy. Jako i tak ti klesne vlastně výnosnost, respektive prostě nesnáší tolik vajec. A celkově je to jako náročnější ten chov na té volné pastvě. A má to další rizika, včetně třeba jako nějaký mikrobiální kontaminace, což by mi tak nevadilo, protože možná jednou za čas ti hrozí nějaký průjem. A spíš jako je to, jsou to nějaký... Takže slepice vlastně sama o sobě přežije na trávě, na hmyzu? Sama o sobě nejsem chovatel, takže to bych si jako netroufnul tradit. Ale, u skotu to je jasný, jo, že? Ale velký procent to tam pokryje, jako z toho volného výběhu. A musíš jí to měnit, jako když jí tam necháš půl roku, jak se nic nestane, to budeš muset jako dokrmovat kompletně. Ale když je to vlastně ten rotační způsob pastvy, řekněme, a měníš to, tak u skotu je to 2-3 dny, jo, a to je prostě náročný, protože ty tam musíš jít, musíš ten ohradník změnit, prostě zabere to čas, když to takhle to tam
navalíš ten dobytek, necháš ho tam x měsíců a pak to možná přesuneš a samozřejmě vedle máš pastvu, kterou na to krmivo, kde si vlastně posečeš to seno a připravuješ se na tu zimu. Jsou to úplně odlišný způsoby chovu. A to pak jsou ještě ty horší, kde jsou vlastně v těch stájích, nebo co jsou, to je a nehnou se ani o půl metru. Jo, ale tady my v podstatě jdeme dál. O tom se nebavíme tam. O tom se nebavíme. Neočekáme, že naši posluchači to jako kupujou. Možná jo, ale tam je to vcelku jasný. Ale my se bavíme o tom, že ti nedocházejí tady ty drobné niance. Jo, že fakt jako se ten způsob produkce potravin jako zásadním způsobem změnil. To je strašný masakr, že jakmile do toho šáhne člověk, tak vlastně se to takhle celý vlastně se sype a z toho, jak to předtím bylo jednoduchý a na tím jídlem nemusel nikdo prostě přemýšlet, tak teďka se z toho stává jako raketová věda už vůbec to jenom jako koupit. No, je to nepopulární, protože vlastně začneš kritizovat i jako přirozený potraviny. No, jo, začneš se v tom trošku jako rejpat a přitom vlastně takový to kliše, že jo, jeste rozmanitě pestře. Tak to je příliš dneska strašný, ale víš, že se to o to prostě nechci zajímat do hloubky, tak řeknu jako pestře rozmanitě, co je na tom špatný. A ty vidíš, když jdeš do detailů, tak já bych se pak mohl bavit o složení jetele, jaký to má jako, jo, a jestli ho sklidíš ráno nebo večer a tak dále, prostě tam se mění sušina a tak dále. Tohle všechno jako jsou věci, které ten dobrý farmář musí studovat, aby prostě ten chov byl vlastně ekonomicky jako prospěšný, protože ta jeho produkce bude jednoznačně dražší, ale bude jednoznačně kvalitnější. Hmm. Ale je to obrovský know-how, takže on prostě na to, aby tu pastvu spásal 4, 5, 6krát ročně, tak fakt potřebuje jako dobrý znalosti a dovednosti. Tohle to neřešíš. Ale pak máš super kvalitu a říkám, nemusíš suplementovat omega 3, asi budeš jako v pohodě. Jo. Kdyby si jedl tohle maso, samozřejmě je to jasně, nechodil do restaurací a tak dále, prostě problém. Dělal to tak, jak to bylo dřív. Já jsem vlastně našel nějaký americký data, že vlastně grain feed beef, tak vlastně nějaký poměr 9:1, kdežto grass-fed 2:1 a stejně u vejcí, to průmyslový, což v Americe samozřejmě ty limity budou trošku někde jako benevolentnější, tak asi 29:1 našli a potom vlastně z nějakého toho přirozeného chovu 3:1, což mě teda zarazilo, že ty výsledky jsou až takhle extrémně odlišný, že se to neliší třeba o 30%, ale je to opravdu úplně významný. Úplně se změnily pravidla hry a koresponduje to trošku s tím, co vycházelo nám v těch měřeních. Takže jo, je to tak. U nás to je maličko lepší, si myslím, protože jsme to ještě tak nezobchodovali a pořád asi se to tady dělá trošku rozumějíc, ale prostě 10:1 není jako dobrý poměr. Bavíme-li se o tomhle jednom parametru. Tvoje klientela to má jak, ten poměr? Úplně podobně. Pokud ten člověk nesuplementuje... Jako když přijdou na začátku, ještě než s tebou začnou řešit jídlo, tam jako to bude třeba těch 20:1? Je to mezi... Ty nejlepší se pohybují kolem 8:1 a je to prostě 8 až 30:1. A to jsou jako lidi... ty hodně se snaží a suplementují omega 3. A pořád mají ten poměr špatný. Právě proto, že nedávají důraz vlastně na tu základní stravu. Jo, jakože odkaď koupím maso, odkaď koupím vejce. Přesně tak, no. Já jsem se setkal s názorem, že to je jedno, prosím tě, že to vejce je úplně stejný, no tak jedno to není, jedno je kolečko u trakaře a prostě ty rozdíly tam jsou a jsou měřitelný. Ale jestli hodnotíš bílkovinu, dusík, jestli to přepočítáváš na dusík, jo, tak to bude podobný, stejný. Jo. Ale tady v těch drobných niancích, v uvozovkách, ty rozdíly jsou dost zásadní a jsou dost dramatický. Hlavně ve vztahu k tomu vlastně zdravýmu stárnutí, ale ono se to týká i dětí a správného vývoje a tak dále. Z hlediska toho nakupování, tak jasný teda, že maso, vejce jsme probrali, je tam ještě něco, kde vlastně jsou ty rozdíly mezi tím, co se ženu někde běžně v supermarketu versus kde musím si proto dojet za nějakým farmářem. No, samozřejmě ono těch zdrojů omega 3 není moc, takže když se odkloníme od těch vajec v tomhletom pastevním způsobu chovu a skotu, tak vlastně ti tam zůstanou už jenom ryby a pak teda ty rostlinné zdroje. A to jsou zase jakoby specialitky. No ryby to je vždycky všichni, omega 3, rybu. Teď já jsem si včera dělal takovou drobnou přípravu a viděl jsem, co jako koluje po internetu, zejména ten český obsah je takovej, že vlastně se řekne tadyhle lososa,
už se neřekne to B, jakýho lososa, a pak se tam řekne orestujete ho na 200 stupňů na pánvi. A je to vlastně, to je, jako je to masakra z mýho pohledu, k čemu ty lidi vlastně mají šanci se jako dostat. A vlastně to jsou jakoby, já nevím, všechny instituty tam mluví a já nevím podobně, ale vlastně vždycky si neřekne to B. No, jdeš po té ceně, no. Prostě snažíme se jakoby hrát na tu kvantitu a lacinost, ale prostě mě to... přijde z hlediska toho obsahu, prostě se řekne veškerý organizace, tak řeknou, hele, ryby, tečka. A zdar, ale tam je to taky strašně složitý, že my jsme to řešili vlastně u jednoho produktu, který je pořád ještě ve vývoji a vlastně sice to je bio, ale má nadefinovaný to krmivo. Jasně, no. Tak. Jo, ty, stejně tak můžeš vlastně chovat ty ryby, není to volný lov a prostě zase tomu designuješ to prostředí, takže když to jsou nějaký recirkulační chovy nebo nějaký sádky, tak můžeš krmit zase zrním a dalšíma věcma, který už bych ani nejmenoval. Jak jsou na tom lososy, který běžně koupím? Špatně, no. To je takový, jak se říká to, mořský prase. Takže když se podíváš i na strukturu toho masa, jak je to měkký, to už není jako dravec, to je prostě bláto, překrmený vlastně levným krmivem, aby rychle vyrostlo, aby ten poměr vlastně na tu jednotku toho masa, a co jsi do toho zainvestoval za čas a za krmivo, tak byl co nejvýhodnější a stranou jde ta kvalita. Příroda to udělala zase chytře, ta ryba tady není proto, aby my jsme ji snědli, ale aby prostě měla jako produktivní život a tak dále, takže všechno funguje, jak má zdravý buňky, má správné složení těch mastných kyselin, tak jako zdravý člověk. Jakmile do toho zasáhne člověk a začne to řešit z hlediska obchodu, a tak prostě ty potom máš na talíři takovýhleho ubožáka nemocného a ten ti samozřejmě neprospívá. Dřív ten losos žral menší ryby, ty vokusovali ty řasy a z těch řas vlastně... Hele, nejde jenom o lososa, je to prostě přesně tak, je to zase ten koloběh, tam je ta mořská pastva, to jsou ty řasy. Takže stejně tak, jako to máme u těch suchozemských savců, kde spásají tu trávu a přijímají vlastně ty omega-3 z těchto zdrojů, tak v moři je to teda, jsou to řasy a takhle vlastně ty ryby získávají. Takže vlastně on, když má to nadefinovaný krmivo a nevokusuje ty řasy, tak v tu chvíli jako omega-3 má kolik? To záleží, jak ta ryba je vlastně zase nadizajnována, některý jsou fakt jako nízkotučný, takže potom ten tuk akumulují jenom třeba v játrech, takže vlastně v té svalovině nemáš nic, takže ty si jako řekneš, já jsem měl mořskou divokou rybu, ale snědl si filet a tam těch omega trojek moc jako nehledej, jakože skoro nula. Ještě teda znova zpátky, losos supermarket, to kupují všichni, všude v restauraci máš lososa nebo pstruha, ten losos. Běžný. Ne, losos a pstruh, to bych si v životě nekoupil. Jo, a kolik má teda ten poměr omega 3-6? Jsou na to nějaký data, nebo? No, ani jsem to moc jako nedohledával, protože tam ta tučnost je extrémní, jakože třeba 20-30% a vyteče ti to na tu pánev a jsou to právě ty vlastně ty polynesencí mastní kyseliny typu omega 6 dominantně. Takže ty jich tam přijmeš prostě klidně jako 70% z toho. A řekl bych, že i víc, jako. To jsem měl hodně střízlivý. To je vlastně úplně opak, než pro co ty lidi jasně, tam jdou. No jasně, no. A ta, hele, není to jenom o tom, že ta ryba prostě okusuje řasy. Může to být ryba, která se živí planktonem, takže všechno to funguje tak, jak má. To znamená, ta divocelovená ryba, když odhlídnu od toho problému znečištění moří a samozřejmě drancování, jako mořský kultury a vlastně ten intenzivní rybolov a tak dále, to by jsme zase mluvili z jiného pohledu o tom, tak ty ryby jsou v tomhle směru zdraví, jako co se týče těch poměrů. Jo, jo. Tam jenom pro posluchače, ty certifikace, co tam vidíte, třeba takový ty modrý, tak nám to je vždycky jako nabízeno, taky nějaký dávají smysl, ale vlastně jakoby nezajistí vám to, že ta ryba je správně, nebo že nemá nějaký špatný krmivo a tak dál. To je vlastně, že ty certifikace jsou dneska upřímně takový jako biznis, takže podle toho se moc jenom jako neřiďte. To je takový doporučení. Možná, co jsme získali z té výroby, kdy jsme přemýšleli, jestli vlastně to dává smysl, nebo jestli to je jen takový ten marketing, který stojí až moc jako peněz. Občas jo, občas ne, ale vlastně nezajistí to krmivo a podobně. To ne, no. Musíš si tam jít zase do toho detailu. Takže... Který teda ryby kupuješ ty?
Nebál bych se ani kapra českýho, pokud je zase dobře chovaný, taky už jsme to zmínili, tuším v nějakým trajmým podcastu, nejsem si jistý, jestli jsem to neříkal někde jinde, ale pokud ten kapr je zase jakoby chovaný vlastně extenzivním způsobem, má dost prostoru, živí se vlastně planktonem, občas to dokrmíš, když je potřeba, ale zase nějak inteligentně. Tak... Čili zase musíš jít za nějakým malým. No jasně, jo, já jako ty lidi budeš znát jménem, jsou tady dva třeba v České republice. Je to prostě, je to práce, je to spíš takový jako tvoje vlastní přesvědčení, protože biznise to vůbec nedává smysl a ta produkce je tak nízká, že to je spíš jako, že něco jako, že vypestuješ umělý hamburger za 30 tisíc dolarů, víš, jako a pozoruješ to, jak se ti to povedlo, ale to vlastně nedává to smysl z hlediska obživy. Takže dá se i sehnat jako český kapr a pak samozřejmě pokud jako seš rybář a chytíš si někde nějaký obstruha divokýho, funguje to všechno, jak má, koupíš si ho ze sádky, je to jenom jako lehce stravitelný dietní maso, ale z hlediska příjmu omega 3, omega 6, tam žádnou hitparádu nečekej. Mm-hmm. No a jaký teda, v kterých rybách, dá se to jako říct, že bezpečně v makrelého jako najdu? Jo, jako samozřejmě, tak když to prostě zase divocilovená ryba, sardinky, sleď, makrela. To tam je prostě to první kritérium, musím se dívat divoce, aby to nebylo z žádného chovu. No, tam máš na 100 gramů klidně jako 3-4 gramy omega 3, protože jsi se jako předávkoval ten den. Mm-hmm. Zůstává to i v konzervě, takže sice bychom se tam mohli bavit o tom, jakou to pak má biodisponibilitu, ale ty omega 3 tam jsou a určitě ten organismus je nějakým způsobem využije. Ale musíš k tomu přidat další kofaktory, jako už to nefunguje jako u čerství ryby. Mm-hmm. A jak jsi narážel na to, na tu technologii zpracování, tak oni na to, aby se fakt zničil v té rybě, tak bys musel jako jí úplně v té troubě znásilnit, jako rozpíst úplně. Takže ona snese běžnou úpravu, protože to rybí maso je připravený rychle. Samozřejmě pošírování a tady ty nejjemnější techniky přípravy zachovají tu rybu z tohohle hlediska v nejlepší kondici, nutričně, ale i když ji prostě osmažíš, orestuješ, zapečeš v troubě relativně vysoké teploty, tak jako pořád to neponičíš. I na grilu, protože ty pak seš schopný na tom grilu sníst tu rybu jako celou, jakože včetně kůže, kostí a tak dále. Takže tam sice přijímáš pak nějaký vlastně procesní kontaminanty, karcinogeny, že jo, ale zase z hlediska toho, že dokážeš zkonzumat celou tu rybu, tak přijmeš těch nutričně hodnotných látek víc. Tak aspoň se ukázaly nějaký jako pokusy, no. Jo. Jedna věc jsou ty rybí zdroje, vlastně, kde nebo obecně ty poměry správný a saturace těch omega 3, tak vlastně tuším, že Japonsko, potom vlastně určitě samozřejmě skandinávský země a tak dál, kde vlastně je jakoby dostatečná asi za jedna. No a potom vlastně my jako ten západní svět jsme na tom fakt jako špatně. No promiň, nedá se čemu divit, není se čemu divit, no. Jo, no a teďka vlastně ty zdroje, ještě kromě těch jako ryb, ze kterých já můžu dobře získat a konvertovat ty omega trojky. Mm-hmm. No, ten živočišný sektor jsme si řekli. Takže když to bude takovýhle šílenec, který prostě má nějaký lesní slepice, nebo takhle každý dva dny mění ohrádku u svýho dobytka, tak tam přijmeš jako, nechci říkat ty hodnoty, ale je to opravdu jako třeba trojnásobně vyšší, než jsou vlastně limity pro to, abys tu potravinu mohl označit jako omega 3 zdroj. To znamená, ty konzumuješ... Já teď jen s tou legislativou, ale myslím, že když máš jako vysoký omega 3, tak můžeš říct, jo, určitě to tak, že můžeš vlastně říct vysoký obsah omega 3 a je to úplně jedno, kolik tam máš šestek, takže i když ten poměr je jedna určitě. Tak ale tam stejně můžu napsat vysoký poměr. Přesně tak. Ale vysoký obsah omega 3. Ty když krmíš tím zrením, tak tam prostě ani nebudou. Jo. Takhle. Takže v těch vejcích to nehledej. Oni pak se dá, pak že třeba dokrmají lněným semínkem, takže to tam trošku jako zvedneš. Ale pojďme od toho, to prostě jsme si řekli, že opravdu dnes jako na úrovni jako zázraku a opravdu je to dost složitý se k tomu dostat. A doufám, že to bude zlepšovat a že se nějak jako společnost probudí. A vrátíme se zase k tomu, že se ty zvířata, že se k ním začneme chovat úctivě. Já vždycky říkám, že každá doba si žádá své oběti, měl zákopový války, měl z koncentrační tábory, teď se prostě takhle jako znásilňují zvířata a ono to vždycky trvá, než to těm lidem jako dojde. Takže já doufám, že se to jako zlepší a dá se větší pozornost tady těm lidem, který prostě opravdu ty zvířata chovají nějak jako úctivě. A jedna věc je teda jejich zdraví, druhá věc je potom naše zdraví,
že získáš jo, potom jo. jako lepší. Myslím, že dost lidí, jakoby, kdyby to vidělo a byla tam, třeba v těch, já nevím, farmách na kuřata, tak vlastně potom už si to jako nekoupí, ale jak předtím jako zavíráme oči, tak si říká, jo, v pohodě, mám, dneska je všechno drahý, tak jo, si určitě. Tady koupím to nejlevnější kuře, teďka vlastně na DVTV asi měsíc zpátky, vlastně jaký investigativci mladí, tak vlastně se nějak zase propašovali do těch kuřecích farem, kde ty kuřata vlastně, jak jsou vyšlechtěný, tak oni padali, že se vlastně neunesli na těch nohách. No, já jsem se setkal s tím, že některý lidi v mém okolí to ani nechtěli vidět. Oni říkají, ne, neukazuj mi to, já to nechci vidět. A pak říkám, si to koupit, nebo já, jako... No jasně, a já říkám, hele, možná se na to fakt podívej, jako. Já si to nekoupím, já jsem udělal nějaké rozhodnutí a tohle se neúčastním. Jo. A vlastně z tohohle hlediska já chápu vegany, vegetariány. Pokud se jako rozhodnou z tohohle etického hlediska, to je jako sakra racionální argument. No. Jo, buď to prostě za tím farmářem, který to chová tak, jak se má, tak, jak to vždycky bylo. Je to, jak říkal Adamro, bohatá skromnost. Mm-hmm. Prostě bude to drahý, ale vrátíš se vlastně do nějaký skromnosti, budeš si víc vážit těch potravin, té kvality. A někdo se ohání tím, že to je drahý a že nemá čas tohle řešit, ale... A pak má maso 10krát týdně. Na cigára má každý. Jo, víš, jakože... Je to o rozhodnutí. A určitě je to o té frekvenci, že já nepotřebuji mít divokýho lososa každý druhý den, že mám jednou do týdne, už jsem udělal jako víc, než když si koupím 3 bláťáky. Jasně, nemusíš na to prostě mít finance, nemusí na to být životní situace, ale neobhajoval bych si to tím, že je to jako v pořádku. Asi takhle. Takže když ten člověk přizná, hele, nemám na to, prostě beru, co je, tak... Asi jako na to není co říct, prostě má takovou životní situaci. Ale vadí mi to, že to dělají lidi, kteří se mají vlastně dobře a tady tím vlastně tou svojí pozorností křivej ten trh. Dávají tu pozornost prostě vlastně šizeným výrobkům a neetickému zacházení se zvířatama a tak dále. Jako ta živočišná produkce, když fakt to člověk jako otevře ty oči a jde se podívat toho konvenčního zemědělství, tak to je jako masakr. No. Jakože i když to nejsou jako, já nevím, že třeba tam v tom dokumentu bylo, nebo v tom rozhovoru, jak vysloveně tam bylo jako uhynulý, ale když se jde člověk, nebo se podívá, jak se chová ten skot, kde sice tam jako mají dostatek jídla, pití, ale prostě jako, když bych se tam prošel, tak pak si to rozhodně jako nedám, no. Není to úplně jako voňavý, no. No, co ty rostlinný zdroje? No, u rostlinných zdrojů první problém je teda s tou konverzí, která se tam vlastně často diskutuje, jaká vlastně je, protože to není, omega-3 se pak dělají ještě jako na náš esenciální alfa-linolovou kyselinu, 18 uhlíkatou a pak máš vlastně z těch živočišných zdrojů dokosahexanovou, eicosapentaenovou, dokosapentaenovou a ty mají trošku prostě mají jinou biologickou využitelnost. A abych se do toho nezamotal, tak vlastně ta konverze z té rostlinný ala je do nějakých 10%. Když to z těch živočišných zdrojů? Tam je to ideální, tam prostě to, ta metabolická dráha probíhá jak má, pak se ještě dělí, co konkrétně dělá EPA, co jo, DHA, jo, jakože to je inhibitor alfa 5 desaturázy, jaký to má protizánětlivý efekt. A o tom by se jako fakt dalo mluvit dlouho a museli bychom začít nějak strukturovaně, teď by to bylo jenom zmatený. Ale v zásadě jde o to, že pokud ty si prostě myslíš, že teda jako budeš jíst ty rostlinný zdroje, chia semínka, lněný semínka, vlašský ořechy, konopný semínko, olej a tak dále, tak vždycky, většinou tam bude vždycky v doprovodu omega 6, kromě chia alnu. Takže to je jedna věc, že si jakoby zvyšuješ vlastně saturaci těch membrán těma polyjenovýma masnýma kyselám, což taky není dobře. Jo, ta fluidita membrán by měla být prostě v rovnováze. Takže nechceš ani tuhou membránu, nechceš ani příliš tekutou. A když budeš jíst tady ty omega 6, omega 3 jako v nadbytku, aby si dosáhl nějaký saturace omega 3, která je třeba mezi 8 až 12% jako ideální, tak ty vlastně potom už jako zase se dostáváš do patologie tím, že prostě je to jako moc propustný. Tohle to má jako zásadní vliv na metabolické pochody, na to, jak ta buňka vlastně pracuje v rámci procesu látkové výměny, takže můžeme se bavit o těch benefitech, co to jako, jaký benefity jsou z hlediska protekce nebo
prevence různých civilizačních onemocnění a tak dále. Ale hlavní myšlenka je teda, že ta konverze je opravdu nízká a i kdyby ses dostatečně saturoval těma rostlinnýma zdrojema, lněný čas, semík a tak dále, tak pořád ta konverze je prostě opravdu nízká, zhruba 1 až 10% a jsou tam nějaký interindividuální rozdíly. Když to živočišní dám se teda ke 100%? Když jo, se podívám, v ryba má 2 gramy omega 3, tak nejspíš jako 2 gramy potom tam, tam ta konverze nemusí probíhat, protože to jde prostě tou metabolickou dráhou přímo přes ty enzymy, tak jak a vytvářejí se z toho vlastně ty finální působky, který to tělo prostě musí jakoby zmetabolizovat. Když to tady u té rostliny musí ještě dojít k tomu, že prostě se tam ten uhlík jako prodlouží. A dává ti teda smysl ty chia a lněný v tom jídelníčku mít, ale prostě hold na to nespolíhat? Jo, určitě je to prostě, je to další jako nějaký zpestření toho jídelníčku, dobrý zdroj a má to další benefity, jsou tam zajímavý spektrum vlákniny, dalších jako látek, hořčíku, vápníku a tak dále. Takže nejde jenom o to prostě, neohrozí tě ty semínka, že by ti způsobili disbalanci, ale zase je tam nějaká zdravá míra. Takže v podstatě jako neměl bys to přehánět, už jsme taky rozebírali v nějakém podcastu, že za mě jako 3x týdně čialněný semínka dohromady je fajn, frekvence vyšší přísun, už bych jako řekl, že je to zase nějaký experiment osobní. Jo. Ještě nějaký rostlinný zdroje těch omega trojek bys našel? Pak už budou hodně vzácný. To vůbec jako, to jsou taky experimentální, třeba kultivary, to nemá smysl řešit, ale samozřejmě můžeš konzumovat i spirulinu a vlastně tyhle ty řasy, ale ty už jako asi nejíš úplně jako řasy, že by si to dal na chleba. Jo. Takže to spíš jako už potom doplněk stravy. Mm-hmm. Můžeš mít prostě doplněk stravy z řas, že jo, jako no, trahy vyrábí meganský omega 3, ale na tom talíři opravdu to budou vlastně tady ty ořechy, semínka, no. Mm-hmm. A ještě jenom, abych si to znova, nebo možná pro posluchače, dominantní teda ty šesky v té rostlinné stravě bys viděl, teď je to sojový výrobky, ty ořechy. Pro mě, já už jsem jako ve svý bublině, že v podstatě jako nemám potřebu hodnotit ten junk food a fast food o a tak dále. Pojďme pryč. Ale tam je to jasný, jo. Ale to, co vidím vlastně u lidí, kteří se už snaží ten jídelníček jako nějak vyčistit a racionalizovat, tak opravdu jsou to třeba, že používají nadbytek sojových výrobků, nebo mají v kuchyni slunečnicový olej a podobně, protože se bojí, že olivový se přepálí. Jo, nebo že máslo zvyšuje cholesterol a je nasycený tuk a škodí. Takže pak tam mají vlastně tyhle ty stolní oleje rostliny, které jsou vždycky koncentrovaným zdrojem omega 6, pokud to není olivový. A to je jako největší problém, protože ty seš schopen prostě potom si to jídlo připravovat, když seš doma a vařil by si 2x denně, tak je to vlastně ten největší dietární zdroj. I kdybys měl zbytek jídelníčku perfektně poskládaný. Takže oleje, to je největší problém. No a pak samozřejmě jsou i v přílohách, takže lidi si řeknou, mám spoustu klientů, že ho jedí kinou, amarant a spousta těch jako super zdravých příloh a ono to tak úplně není, no. Protože když si to spočítáš, tak vlastně už oni mají i poměrně zajímavý obsahy tuků, což je docela odlišuje od běžných jako obilovin, kde vlastně v tom... Kinoa, amarant. Neřeknu ti teď z hlavy přesně ty procenta, ale ty nemáš problém sníst v příloze 100 gramů té přílohy nebo 70 gramů v suchém stavu. A tam už mi přijmeš klidně jako 3-4 gramy těch omega 6. To je docela dost. Protože abys měl jedna ku jedný, tak bys musel sníst, nevím, 15 kapslí omega 3, víš. Abys vyvážil tuhle tvoji jednu super zdravou přílohu. Samozřejmě to není pokyn k tomu nejeste amarant, jo, a vůbec, ale jenom Že těm lidem to nedochází. Že ty, když opravdu se začneš chovat nějak, dáš sem něco exotického, nerozumíš tomu do detailu, vznikne nerovnováha někde jinde. Ty si přijal skvělý... Pohanka je tady odsáď, brambory taky. No a tam to třeba je dobrý zrovna z tohohle pohledu. Jasný, když to tady jsem si dovez kinou. Skvělá věc, ale prostě musíš tomu jako rozumět do detailu, no. A vůbec nic se neděje, že si dáš jako jednu za 14 dní tohle pro zpestření, takže to uvaří rodinka a řekne, hele, naopak, tohle... Naopak tam budou benefity. No jasně, tak seznámí se s novou potravinou, s novou chutí, jo, může to být pro někoho zábava a nic se nestane. Ale problém je, říkám, že se chováme jako v tom jídelníčku selektivně, snažíš se vytvořit nějaký výživový nebo dietní směr
a podléháš vlastně tady těm extrémům, kterým opravdu téměř nikdo nerozumí. Já jsem se nesetkal s klientem, který by měl tu základní koncepci vlastně jako dobře vyřešenou. Vlastně podléhá nějakým jako trendům, jo, chvíli se zaměří teda dobře na omega-3, ale absolutně pak mu jako nedocházejí další věci. Co třeba nebo, humus, to mi přijde, že dneska jak i na každém rohu. Jo, tohle je dobrá poznámka, když jsme řešili catering, vlastně nabídnout ti tam jako vegetariánskou variantu humus, skvělá věc, že od cizrna, ale s čím se to dělá? Slunečnicový olej, jo, tahiny, takže prostě sezamový vlastně olej a to jsou omega 6 dominantní. Takže tam jako přijmeš úplně bez problému jako 10 gramů na porci. Takže ten den seš jako v zánětu. Takže omega humus ano nebo ne? Jednou za čas s tím nemám asi problém, takhle když seš někde v terénu, tak prostě bude dělaný tradičním způsobem a budou tam tyhle ty oleje omega 6. Ale jinak, když to je v mý režii, tak to nahrazuju vlastně olejem, který je omega 9 dominantní, což je olivovej nebo řepkovej. A jo, pak už jenom, když pak už jenom, děláš sám. Tak, pak už jenom hledáš, nebo když dávám pokyn do cateringu, tak si tam prostě hlídám, to tam pod mojí taktovkou, to tam prostě nechci, nepodporuji to. A ty kuchaři jsou šikovní a umějí to dochutit, že to je jako fantastický. Jo, jenom tu informaci nemají. Zmínil jsi ten zánět, aby jsme jenom se netočili, to s tím souvisí s tím poměrem, ale ten prozánětlivý stav, který vlastně nastane, když mám dominantní ty omega 6, co to znamená zánět? Lidi znají z loktu, že mají zánět loktu. No jasně, jo, já se s tím setkávám, že už nemůže tolik trénovat golf nebo basket nebo tenis, protože ho bolí loket. Tak já říkám, ale když si srovnáš omega 3, omega 6, tak možná můžeš líp začít trénovat tu správnou mechaniku odpalu a nebude tě to bolet, protože vydržíš mnohem větší tréninkový dávky. Já to měl cvičení, no, jsme to spolu probírali, pak jsem si to srovnal a vlastně loket funguje. Lidi většinou hledají tu chybu jako v tréninku, nebo že musí trénovat míň a realita je taková, že mají vždycky tohleto jako v nepořádku. Takže jsou v podstatě u omega 3 se komunikuje nejvíc ten antiinflamatorní účinek, ten efekt, kdy oni opravdu dokážou vlastně modulovat ty zánětlivé reakce, stejně tak, jako to potom děláš vlastně lékama proti bolesti, ať už aspirin, acilipirin nebo... Koho by to vlastně zajímalo, tak třeba i Státní zdravotní ústav vlastně má jako článek, že vlastně správný poměr omega 3-6 v dietě omezuje záněty v těle, tady jsem si to napsal, podobně jako aspirin nebo ibuprofen, takže tam možná někomu jako dojde a můžete si sami dohledat a jít do těch témat, o kterých my se úplně bavit nemůžeme z důvodu legislativních omezení. Je to tak, no. Ta zánětlivost tom organismu, ještě jsme si probrali jako lokty, ale spíš potom takový ty do těch chronických onemocnění. No to už jsou ty chronický a ono s covidem se komunikovala cytokinová bouře a vlastně zase ty omega-3 prostě dokážou regulovat vlastně ty cytokiny, interleukin 1, 6, tumor nekrotizující faktor alfa. A to jsou přesně vlastně ty působky, které v tom organismu vytvářejí zánět. A ono krátkodobě nebo nějak lokálně to může být prospěšný a je to celý o metabolismu vlastně kyseliny arachidonový. Nebo takhle vlastně vznikají ty prostaglandiny typu 1, 2, 3. Některý jsou protizánětlivý, některý jsou zánětlivý. A právě to způsobuje vlastně nepoměr, ten dietární nepoměr omega 3, omega 6. Ale to by fakt asi stálo za to nějak strukturovaně vysvětlit tuhle věc. Je to fakt složitější. Ale v zásadě to, co jsem řekl, tak koho by to zajímalo, tak se to skrz tyhle ty klíčové slova dá jako dohledat. Jo, na internetu je toho spousta, zrovna to téma omega 3. Ale lékaři s tím pracují, já s tím pracuji, je to prostě efektivní. Není to zase jako, platí za to nějakou daň. Jo, jakmile už chceš jako řešit zánět skrz podávání omega 3 a těch farmakologicky účinných dávek, tak už to zase není přirozený a vlastně... To jsou jaký dávkování? Jsou 3-4 gramy? No, 5, no. Jo, wow. Jako takhle takový ty nejvyšší dávky, které potom už mají tenhle ten účinek modulační. Takže se to dává u lidí, kteří prostě do těch rizikových skupin patří nebo prostě jsou to pacienti. A ono to má opravdu spoustu účinků, jak v prevenci, tak potom i v té podpůrné léčbě. Takže můžeme začít u dětí, že prostě dětem se podává, dneska je vlastně definovaný dietární přísun do kosa hexenový kyseliny, že jo? 250 mg. No. A
pak vlastně z těch, u těch starších kojenců se to maličko zvyšuje, že jo, a u starších dětí se to zase zvýší, u dospělého se to potom stabilizuje kolem toho 1 gramu, jako preventivní protektivní dávka proti těm, jako prevence civilizačních chorob, jako diabetes, jo, protože to má vliv třeba na práci buňky s inzulínem, samozřejmě kardiovaskulární onemocnění. Určitě si můžete dohledat, koho by to zajímalo, jo. Vlastně i třeba panel EFSA, tak vlastně udává jako zdravotní tvrzení na omega-3 a vlastně konkrétní data, studie, mechanismy fungování na mozek, zrak, normální stav, triglyceridů, tlak, srdce, cholesterol, to všechno se dá na internetu jakoby dohledat. Při jakém dávkování, samozřejmě je to trošku složitější, ale určitě dohledáte spoustu informací, jakoby jak ty to máš s tou stravou, jaký poměr ty dosáhneš ze stravy. Záleží na tom, v jaké fázi dietního experimentu jsem, ale zkoušel jsem jako víc rostlinnou stravu a kde jsem si opravdu jako tenhle parametr hlídal, aby mi to neulítlo, protože u těch vegetariánů, veganů je to problém. Oni opravdu tím, že to mají postavený hodně na sacharidech, na škrobu, na semínkách, jo, na celozrnných, vlastně na obilovinách, tak i na luštěninách, tak jim prostě ty omega-6 nastoupají vlastně vysoko. Mm-hmm. Takže je to tam trošku jakoby nutriční oříšek vyřešit tenhle problém. A když jsem se o to jako i s kolegou snažil, že jsme tomu fakt dali maximální péče, jak jsme se dostali na, on asi na 7:1 a já na 4:1. Ale jako dělal jsem pro to úplně maximum. To bych nechtěl vidět člověka, který jako, tomu nerozumí, ne, když nevěřím tomu, tebe. Tak. Nevěřím tomu, fakt jsem jako si to hlídal, opravdu jsem si dával pozor i na přílohy, jo, na všechno, kde ty omega-6 jsou a suplementoval jsem veganský omega-3 v základní dávce a dosáhl jsem tohohle poměru, což je fajn, ale jako víš, co děláš. A teďka s jakoby pestrým jídelníčkem? Pořád stejně, protože já už ten jídelníček mám smíšený, nejsem v žádným experimentu, nepoužívám lněný semínko každý den a tak dále, protože to tam bylo. V tomhletom 3měsíčním experimentu jsem měl každý den 15 gramů lněnýho semínka a dostal jsem se na 4:1. Jo, a už jsi zase v nějakým jako výživovým extrému. No jasně. Který krátkodobě se dál. Jo, to byl experiment. A samozřejmě 15 gramů lněnýho semínka, lněný semínko je 50-60% omega-3, jo. A dostal jsem se na takovýhle poměr. To je téměř nemožný dostat se jako na 1:1. Ale zpátky k tomu, takže teď díky tomu, že opravdu mám vajíčka takhle z volného chovu, to maso v top kondici, divoký ryby a tak dále, tak já ten poměr mám pořád do 4:1, 3:1. A tak pak dotáhneš tou suplementací. Jo. Nejsem zastáncem toho, to taky jako omyl, že vyrábíme doplňky stravy a že všichni se mají prolejvat olejem, jako nejsme žádný MLM, aby jsme na tom postavili celou kariéru. Jenom chceme, aby tomu ty lidi dali pozornost, přemýšleli nad tím a jsou situace, kdy ta suplementace ti opravdu tu kvalitu života jako zlepší a to, co si lidi jako neuvědomují, že vlastně dneska už se standardně ta délka života prodlužuje nebo je prostě vysoká, ale ta morbidita, ta nemocnost té populace jako extrémní a jeden z těch zásadních dílků do té skládačky je právě vlastně ten nepoměr omega-3, omega-6 a proto se tak často vlastně dává důraz nebo se komunikuje vlastně význam těch omega-3 mastných kyselin v dietě, potažmo v suplementaci. A my na to upozorňujeme, že řešením teda není dávat si 5 gramů omega-3 denně, to je jako nesmysl, to je fakt extrém, ale třeba u seniorů, u starší populace to jako význam má, protože tam už je extrém. A to už jdu s profesionálem. Jo, určitě, jako může nad tím přemýšlet jako každý sám za sebe, nemusíš jako všechno řešit s institucem a tak dále, ale tam je ten extrém jako přijde opodstatněný, protože prostě sarkopenie, to znamená ztráta vlastně svalový hmoty, chronický zánět, jo, dyslipidemie a tak dále, to všechno jako u té starší populace vidíme a od 4. dekády dál je to prostě skoro jako normální věc, kterou musíš počítat. Jo, každou dekádu ztratíš nějakých 5% vlastně svalové hmoty. 5%? No, v dospělém věku a vlastně od 60 dál, tuším, jestli to není od 50, je to 10%. To je jako masakr, proto já nejsem jako úplně nadšenec takových těch modelek, mají to především ženy, dívky, že jsou jako vydietovaný, obecně, když to víš sám, jedí jako míň, ale neuvědomují si, že těžejí z toho mládí a že v momentě, že ten život nekončí prostě ve 30 a ta holka bude chtít být krásná a zdravá pořád, že jo, i ve 40, v 50. A
tam už jako s tím nic neudělá. Tam jdeš prostě proti přírodě a nepodrží tě to mládí. Svalová hmota, napadá mě už téma na nějaký další díl. Já ti děkuju moc, že jsme probrali omega 3 a stravu, třeba někdy se dostaneme i k té suplementaci. Takže děkuju za obsáhlý povídání. No a pro ty, který to zaujalo, tak nás odebírejte na YouTube, Spotify či Apple Podcast, sledujte náš newsletter, přihlašte se k němu, protože ať už podcasty nebo to my témata v článcích posíláme každých 14 dní, se snažíme do toho trhu napumpovat nějaký zajímavý informace, který máme, takže děkujeme za přízeň a komu se to líbilo, sdílejte, lajkujte, mějte se, naschledanou. Díky, naschledanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.